laskavou rodinnou večeři. Znáte ten pocit? Intenzivní tlak, který se zvyšuje, až si nakonec myslíte, že vám praskne hlava. Pak asi moc dobře víte, že hovořím o zánětu dutin. A o něm bude právě teď řeč. Ve studiu vítám otorinolaryngoložku, paní doktorku Jitku Vidrovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní doktorko, hovoříme o bolesti, nebo spíš častěji zánětu dutin. Jak jsme na tom my Češi? Trpíme tím hodně? My Češi, samozřejmě jako všechny národy, jaksi takového toho mírného pásma, trpíme na ty záněty hodně. A je to dané právě tím, že naše počasí není nějak zvlášť přátelské, zvláště když se nám změní třeba ze dne na den teplota až o 10 stupňů, tak samozřejmě to dráždí náš nosohltan, dráží to žlázky v nose, aby produkovaly větší množství hlenu. A ten hlen, když se infikuje, tak se potom samozřejmě hromadí a přechází na systém vedlejších nosních dutin a tím vlastně ten zánět dutin vzniká. Pokud bychom žili někde třeba kolem Středozemního moře, tak si myslím, že by toho zánětu tam bylo méně. Máme smůlu, máme tady výkyvy teplot. Já se vás zeptám v publiku, prosím pěkně, víte, kde máte dutiny? Paní doktorka o tom hovořila. Ukažte mi na hlavě, kde podle vás jsou dutiny. Tak, vidíme různé nápady na dutiny. Někdo ukazuje tady, někdo ukazoval tady. Ještě někde jsou nějaké dutiny. Ještě tady ukazuje pán. Já poprosím o fotografii a vás, paní doktorko, abyste nám teda ukázala, kde ty dutiny vlastně jsou. Tak většinou takovýmhle způsobem hlava při zánětu dutin nebolí. Ta bolest je centrovaná směrem tady do této oblasti, do frontální krajiny, my tomu říkáme, nebo do čelní dutiny, protože ty dutiny jsou někde tady. A potom další dvě velké dutiny jsou dutiny čelistní, tady a tady. V tom křídle nosním ještě máme mnoho takových dutinek, kterým říkáme čichové. Takže vlastně ta bolest začíná hlavně v oblasti střední části obličeje a zhoršuje se, když se předkloníme nebo s pohybem při poskakování. Pojďme si společně ukázat, jak vlastně takový zánět v dutinách vzniká. Máme tady animaci. Na animaci vidíme lidskou lebku, její řez, tady poprosím zastavit, ukazuje čelní dutiny, o kterých mluvila paní doktorka Vidrová, tady jsou čelistní dutiny, tady je nosní dutina a tady jsou ty čichové drobné dutinky. V lebce je tedy 5 hlavních dutin a spousta malých čichových. Můžeme dál. Tady vidíme řasinkový epitel, který se vyskytuje na sliznici dutin a vlastně ten hlen, který se v nich tvoří, odhání do dutiny nosní. Tady vidíte, že za normálních okolností je volný průchod. Tohle je čelistní dutina, její sliznice je krásně růžová, tenonká. V případě zánětu ta sliznice zbytní, až nám uzavře průchod do nosní dutiny a to začne být problém, protože tady se začne hromadit hlen v dutině a cítíme bolest, ať už tady nebo v čelisti. Tady je vidět chronický zánět dutin, který tedy léčením vyřešíme tak, že znovu obnovíme průběh nebo průchod z té dutiny do dutiny nosní. Musíme nějak zařídit, aby nám ta sliznice zánětlivá splaskla. Tady by mě moc zajímalo, jestli existuje nějaká preventivní metoda, jakou můžeme naše dutiny udržet vlastně takové, aby se vůbec neudělal zánět. To je preventivní metoda, kterou již jaksi od pradávna používají všechny jogínské metody a spočívá v podstatě ve vyplachování a čistění dutiny nosní. Je pravda, že vlastně zuby si vlastně také jako čistili již daleko před námi. My si čistíme zuby posledních 100 let a je daleko před námi si je čistili všichni, kteří se zabývali jogou. Tak i takovým způsobem se dá čistit nos, tak aby se vypláchl nosohltan i dutiny. Abyste nám to mohla ukázat, tak já poprosím asistentku. Pojďte k nám, vy jste Maruška, vidíte. Dobrý den. Dobrý den. Maruško, čistíte si dutiny? Ne. A zuby si čistíte?
Ano. tak možná po dnešku si začnete čistit i dutiny. Tomu Jak to čištění vypadá? toho nosu se používá taková konvička. Nemůže to být jenom voda z vodovodu, měla by být taková vlažná, ideálně samozřejmě 37 stupňů Celsia. A je potřeba, aby jsme do té konvičky, do té vody dali trošičku soli, asi tu lžičku, která by odpovídala na 2 deci té vody. Ta konvička je výborně jaksi tvarovaná tak, aby právě sedla do toho nosánku. Můžu je taky? Prostě, ano. Ještě bych Paní se doktorka zeptala, taky. takováhle zajímavá konvička, kde ji seženeme? To se prodává v lékárně, úplně V lékárně, normálně v lékárně. konvička na vyplachování Konvička nosu. jmenuje se rhinohorn, jako nosní roh. Dáte ji do toho nosního otvoru tak, abyste si ho neucpávala tou konvičkou. Hlavičku dáme na bok a trošičku na prsa, na bok a trošičku na prsa a spontánně začne do toho nosu natékat voda a ta voda vám vytéká tou druhou nosní dírkou a cestou vlastně čistí obě nosní dutiny, včetně toho nosohltanu. A můžeme mluvit. Super, ne? přitom Můžete i hodně. mluvit. Je Tak. to úžasný, můžeme i dýchat. Tak vidím, že se vám to zalíbilo, že to nebere je konce. to paráda. Tak samozřejmě je Vůbec to potřeba není obtížné. tu zbylou vodu pořádně vysmrkat, aby v těch dutinách nezůstala. Ty už jste to někdy zkoušela, No, to je Maruško? poprvé. To je poprvé. Já mám taky premiéru. Musím říct, že to vůbec nebolí. Čím to, paní doktorko? To je tím, že je tam ta sůl? Je důležitý, aby ten roztok právě byl mírně hypertonický, my tomu říkáme, to znamená, aby ta sůl, která je v tom roztoku, stahovala tu vodu, která vlastně působí ten otok v tom nose, že ty naše sliznice jsou maličko oteklé a to čistění je mechanický proces, vlastně se umyje ten nos, že od toho hlenu a od těch prachových částic, doporučuje se to zejména alergikům a musím říct, že ti lidé, kteří se to naučí, jsou mnohem méně nemocní. Můžu se zeptat, kolikrát denně bychom si takhle Já měli myslím, že čistit stačí dutiny? jednou, to zase nemusíme přehánět. Ráno nebo večer? Já bych to dala na ráno. Ráno, No. takže zuby, dutiny a jdeme. Jak poznáme, že máme dutiny tedy vyčištěné správně? Pokud se mě na to ptáte, co doma bychom mohli udělat, tak doma bychom mohli třeba použít to, co se dříve, co i moji kolegové, staří otolaryngologové používali v ordinacích, když nebyly modernější metody, že se vzala taková malinká lampička a v temné komoře si ji přiložili vlastně do oblasti, kde ty dutiny máme, tak jako já tady Marušce teďka přikládám. A pokud to takhle krásně svítilo, že tam vidíme hezké světýlko, tak to znamená, že ta dutina je čistá, že v ní není žádný sekret. Pokud by v ní byl hnis nebo hlén, tak by jsme neviděli nic, žádné to Výborně. světýlko. Tuto metodu jednoduchou, kterou si můžu udělat sám, každý, samozřejmě my lékaři jsme nahradili mnohem sofistikovanějšími metodami, jako je rentgen nebo vyšetření ultrazvukové. Takže Maruško, dutiny máte čisté. Perfektně. Já vám děkuji moc za asistenci a za statečnost. Můžete se posadit. A my se půjdeme, paní doktorko, podívat, jak to vypadá v té sofistikované, improvizované ordinaci. My tu máme pacienta, pana Josefa, takže doufám, že nám předvedete, jak vypadají vyšetření sofistikovaná v novodobé otorinolaryngologické ordinaci. Takže třeba na vyšetření dutin samozřejmě můžeme použít rentgenový snímek nebo CT snímek nebo magnetickou rezonanci, ale v normálním běžném provozu je lepší použít sonografické vyšetření. A je to taková jako jednoduchá metoda, kdy vlastně ten ultrazvuk identifikuje měkké tkáně, zachytí kostěnou stěnu dutiny a pokud je ta dutina zdravá, tady jako u pana Josefa, tak se tam dál za ní nezobrazí nic. Pokud by byla nemocná, tak se tam zobrazí ještě vlastně ta druhá zadní stěna té dutiny, protože ten ultrazvuk je dobře vedený tou tekutinou nebo hnisem. Jaká další vyšetření máme? Tak já jsem si teďka vzala do ruky flexibilní endoskop, se tohle to jmenuje. Tady vidíme, že vlastně jako naživo vidíme to, co popisovala paní doktorka Cajdhamlová vlastně na té animaci. Tady jsem se dostala už až do jeho nosohltanu a vzhledem k tomu, že tady třeba v tomto místě mývají děti nosní mandličku, jo. On ji tam samozřejmě už nemá, protože ta je, už není ta je dítě. tady v téhle Ta by oblasti? normálně, ano, v této oblasti, když mají děti s většinou nosní mandly, tak tam sedí taková veliká měkká tkáň, tak tady už je jenom takový měkký slizniční zbytek. Když bych se podívala dolů, tak vlastně najdu za chviličku krční mandle. Já jsem sice panu Josefovi slíbila, že tohle dělat nebudu, ale ono to s ním jde tak báječně, že vidím, že vás to baví naprosto. Co bylo tam to, co jsme tak tady viděli? jsme vlastně, tady vidíme krční mandly, tohle to je zadní stěna nosohltanu a když popojedu ještě níž, tak hltanu.
Teď jedu, teď mám kolem sebe mandle, jedna mandle, druhá mandle. Tady je druhá Tamhle mandle. už dole je příklopka hrtanová, Tady, vidíte jí, tohle. tahleta. A hlasivky, řekněte he. Viděl jste hlasivky? Tady se vrátím zpátky přes ty mandle, jedu zpátky do nosánku. Tak, tady Strašně lechtá. lechtá to, trošku to lechtá, ano. Ještě, že ta kamera je tak dlouhá. Děkuju. Ano, prosím, taky děkuju. Moc děkuji za ukázku. Já děkuju. Děkuji. Děkuju taky.